řady proslulých skladatelů všech dob se ve výčtu jejich tvorby objevuje skladba stejného názvu. Ave Maria. A řada z nich za ta léta se stala opravdu obrovsky populární. Dramaturgie dnešního večera vybrala stejnou jmenovou skladbu, ale současného autora. Skladatel, o kterém je řeč, se narodil v Praze v roce 1967. Vystudoval Pražskou konzervatoř, obor klarinet, a od roku 1992 je členem orchestru hudby Hradní stráže a policie České republiky. Orchestr interpretoval koneckonců s úspěchem několik jeho skladeb. Ave Maria je zkomponována na klasický biblický text a vznikla v roce 1999. Jejím autorem je Pavel Rabas. Zbývá ještě doplnit, že zpívat přichází další dnešní interpret, stálý solista Národního divadla v Praze, František Zahradníček.